Vy dospělí si asi myslíte, že jenom vy máte těžký život. Ale ani my to nemáme jednoduché. Právě proto jsou tady jogurty Princess Vitakalem. Obsahují vitamíny a kalcium pro zdravý růst a navíc jod, který je důležitý pro správný duševní vývoj dítěte. Princess Vitakalem pomáhá vašim školákům zvládnout každodenní nároky. Prince od Danone a vaše děti zvládnou všechno lépe. Doporučuje Česká pediatrická společnost. K dobré svačině patří Prince Svačinka.